Další den, další rankedy, tentokrát už jsme v platině dvojce, no a zatím jsou to samý viny, tak doufám, že to bude takhle dál pokračovat, aspoň do čempa. No a my jdeme rovnou na další gamesku. Teď jdeme special lokaci, Joši, ta bude vítězná v tady té rankedě. Tak určitě. Plně mega special lokace, musíme jí trénovat. Tady v té lokaci je super, že tam máte barely a máte tam vždycky 70 shieldů a pak můžete jít na ten ostrůvek tady a tam máte dalších 30, takže to je úplně jako bomba. Nebo tady v té chatičce jsou další barely, tady přímo na tom pingu. Schválně si tady ta lokace a loser fruit bude dobrý kombo. Zatím sem nikdo nepadá, klídečku se můžeme nalutit. Tady první barel a je dobrý, že tady od každého matra něco, takže to je super. Tady další dva barely a tady další tři. Paráda. Máme 170 čodů a tady, tak jsou schovaný tady ty kejsky ze zbraně, a to je taky mega good. Akorát teda by mi mohla padnout nějaká brokovnice. Plus je tady MCčko. Cože? Plus je tady NPCčko a NPCčko to vám vždycky hodí nějaký heal. Nice, big. Nejlepší, co by mohl hodit. Taky songy tady hrajou. Tady nahoře bývá ještě zlatá slepice, myslím. Ta by nám měla dát goldy. Je tady, nebo to je nějaký rare spawn? Teď tady zrovna není. A vždycky tady bývala. Kámo, ale co to je za rankedu? Já nemám vůbec štěstí na tu brokovnici. Nedá se nic, no budeme to muset vyhrát bez broky. Prostě ne. Není mi souzená brokovnice. Tak v klesi musí být nějaká broka, ne? Tady nikdo nebyl. Hej, kam padají ty lidi v těch rankedech? Chválně mi napište jdou do komentářů, kam padáte v rankedech. To mě zajímá, protože to není normální, tady normálně nikdo nelendil. Přitom taková dobrá lokace, tolik lootu. Jestli všichni padají hned pro Battle Bus, netuším. A nebo nový lokace, no, typek. Nic netušit, je to dobrý. Neměl se skoupem. Ne, neměl, to je škoda. A tady další typek, taky bude jistě netušit. No. Ten už asi tušit, ale tak... Very good weather. Taky ho bys mal měl dát. Fuj. Fuj! Fuj! Aha, měl legendární totiž tady tu. Skám nějaký štěstí zatím na lobíčko. I agree. A legendární česká, pome. Okay. Bereme a vezmeme si místo miníčka jednoho biga sebou. Paráda, 2 killy, 34. místo, to už jsme podle mě v plusu s procentama. Skoro full match. Tak kde mám další killy? Já chci dneska už platinu trojku, možná diamond. Když by se nám povedla fakt dobrá hra, minule jsme dostali snad plus 80%. Splashe nebo big? Splashe nebo big, splashe nebo big, splashe nebo big? Daddy, chill. Ty kráso, vezmu splashe. What happened? I won. No, podle mě větší šance, že najdu dalšího biga než další splashe. Hlavně taky mi napište, jestli byste vzali dva splashe nebo jednoho biga. To mě zajímá. Asi biga podle mě. Podle mě big lepší. Když mám ten medkit, se tam ještě asi vrátím pro toho biga. No, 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 no. Wait. Tady bývá česká jako nahoře. Yes. Já tady taky nikdo nelutil. Já nechápu, kam ty lidi chodí v těch rankedách. Asi prostě medaile, no, všichni chodí. Jakmile padám někam mimo medaile, tak tam prostě nejsou lidi. Vezmu biga. Emotional damage! S mým štěstím, teď vezmu biga, dojedu k první česce a najdeme splashe. Nevím, jestli jsem já jediný takový unlucker na světě, ale já to tak mám vždycky. Sledujte, teď tady najdu čestku a budu to splashe. Okej, tak ne. Už jsem si myslel, tak tady v té česce. A big, tak dobrý rozhodnutí to bylo. To je taková ta klasika, no, něco hledáš, nemůžeš to najít a pak to najdeš úplně na random. A typci. Ne, to měl být headshot, to jsem to snipil jako loupák. To měl být free kill, když použil toho dia. Jej, ale mohli bychom ho pohodit, za 40 vteřin jde zóna. Ono fakt zabil tím Thunderboltem, pojď. Tohle není asi dobrý do late gameu a tady fightit, ale... A už letí. Teď headshot snipe, pojď. No tak takhle asi ne, trošku vedle. Kam letíš, jak tam není vůbec zóna? Perfect. Cože? Nechápem. Ježiši, to dostal, kámo.
To nejde. What? Chudák. To si nezasloužil. Teď mě spektejtí, kámo. Podle mě si říká, ježiš, co to je za čítra. Ty snajperky jsou hrozně o štěstí. Já se divím, že snajperky neodstraňují do té. A tam jsme si měli aktivovat asi tu bounty. Aspoň budeme vědět o jednom hráči v lejtu, kde je. Ha, on je někde tady. To je jiná, ale. Tamhle. Kámo, co je? Ty kráso. What? Normálně to mi někdo stáhnul cheaty, ne? Nebo co je? Aha, on je tady v křáku. Tak koukejte, jo, do křáku. Pepa prase. Sorry, Pepčo. Aha, tady je další. What? Kámo, co? To není normální. To není normální. Ty kokos. What? Normálně to co? To není normální. Já jsem v životě takovýhle snipy nedával. Ty kráso. Už mě spektejtí dva, kámo, podle mě ty mi dej hrozný reporty. Podle mě dostanu takový tučný report, že nebudu vědět vůbec. A teď sledujte, jo, další snipe. Kam zdrh? Aha, on tam kempil! Braškins, ale co si tady dělal? Já jsem to čekal, že tam bude kempit. Kámo, tak tohle, jestli vyhráme, tak to je moje nejlepší hra v životě normálně. No dobře, nejlepší hry byly asi ty, ve kterých jsem vyhrál peníze, ale je to dobrá hra. A teď to jdeme vyhrát. Tak jich potřeboval, abych se ustřeloval pořád, jo. Na turnaj hlavně. To jo, vždycky na turnaj, kdybych se jako párka ustřelil. A já většinou v turnajích nehraju ty snipy, no, to jen tak v rankedech mě to baví, že jsou z toho dobrý klipy, ale jinak v turnajích to moc nehraju. A typek? Přijde mi, že dneska mi to dává nějaký dobrý lobíčka. To dovnitř tady. Mě tak chce nalákat, kámo, on má nějakou past. Já nepůjdu k tobě do sklepa. On tam jenom je vevnitř, že tam udělal nějakou past. Ne, tady je. 25. Okej. Okay. To jsem dostal docela CRS. No tak to nevím, co s tímhle typkem. Jak se potřeba ustřelit, teď by se mi zrovna hodili ty splashy. I agree. GG, ale jako procenta do plusu to budou, ale tohle jsem měl vyhrát, kora. A dobrý, máme ranka podle mě. Ty krásu, tak to mě mrzí, tady tu hru jsem měl vyhrát. A dobrý, 40% plus 67, ale myslím si, že mega dobrá hra. A proto, abyste žádnou další neprošvihli, nezapojte odběr, nezapojte zvoneček, v popisku všechny potřebné odkazy, odkaz na náš merch, Instagram, Discord, kódy na naše Fortniteové mapy, ale taky třeba na Auzu a Heureku, kde když prokliknete přes ten odkaz, můžete mě podpořit a nezapojte sát s Varmi LP ve Fortnite shopu. Čau, čau!